Fonty od Google znáte z různých internetových stránek nebo aplikací. Můžete si je také ale stáhnout do počítače a využívat je třeba ve Wordu nebo v dalších aplikacích, s kterými běžně pracujete. Stačí jít na adresu fonts.google.com, kde si fonty můžete prohlédnout a také si je můžete stáhnout. Já jsem si třeba vybral font Roboto, který se mi líbí a chtěl bych ho mít v počítači. Rozkliknu a tady kliknu na tlačítko Download Family. Tím se mi do počítače stáhne soubor, který je zazipovaný a obsahuje všechny řezy písma. Já už jsem si to tady připravil dopředu, takže vidíte, že mám stažený ten zip archiv a když ho rozbalím, tak jsou tady všechny ty písma. Na to písmo můžu najet a kliknout pravým tlačítkem a zvolím nainstalovat. Tím se to písmo nainstaluje do počítače. Můžu ale také označit všechna písma najednou a potom kliknu a dám zase nainstalovat. Tím se mi nainstaluje celá ta rodina. Když je to písmo nainstalované, tak ho potom vidíte třeba ve Wordu, tak jako tady.